Takže čus lidi, dneska vás vítám u tohle z toho videa. Dneska je to video z Clash Royale a budeme otevírat, nebo koukneme se, kdy bude Legendary chest, mám připravenou Giant chestku, určitě natočím, jak budu otevírat Giant, bude velký opening. Dostal jsem novou kartu Graveyard, protože jsem otevíral ráno Crown chestku a jen tak z ničeho nic Graveyard mi padl. Tak se můžete podívat, mám tady Ice Wizarda na dvojce. Je trochu na prd. Pak mám ještě tady dole někde tady Lava Hound. A to mám na jedničce. A jsem v 8. aréně, akorát, že už jsem skoro zase 7. Budeme určitě otevírat Giant chestku, Legendary chestku a další věci, tak se jdem podívat, za kolik nám padne Legendary chestka. K tomu vám doporučím tu aplikaci, já vám ji najdu na obchodu Play, jmenuje se to takhle Starfy, napíšete takhle Starfy a je to tady to si stáhnete, si otevřete, ona vám to, nevím, co vám to teďka napíše, máte tam dát svůj nick, anebo buď to váš Google Play účet. Pak vám naběhne tady to, jestli dám to znova, prostě tady vidíte prostě něco, jako jestli znáte Stats Royale, co vám ukážu taky, tady vidíte CZ Parta, jakoby 2 trofeje, arena, level kolikátý a vidíte, tady mám už za 3 silver chestky Legendary chest, takže to už je hnedka za chvilku. Tady oblíbená karta a takové věci, Graveyard, výhry a takové věci, to už znáte. No a to je asi všechno, protože se těším hlavně na tuhle věc, na tady tu Legendary chestku, protože plus 4 tady. Pak mám plus 96, budu mít někde tady, někde budu mít, někde dál. Takhle tady. To budu mít Super Magical, já ještě nikdy neměl. Tak já bych docela rád dostal legendu. Zatím jsem dostal 4 legendy, budu mít 5. a doufám, vlastně co bych chtěl, tak bych chtěl, já bych chtěl jakou legendu, já bych chtěl asi, dobrá by byla princeska, protože když mám ten Graveyard, tak přece jen mám Lava Hound a Ice Wizarda, tak by bylo dobrý mít princesku, nebo Minera, nebo Elektro Wizarda. Nebo by se hodil třeba Lumberjack. No to je jedno. Hlavně se těším prostě na Legendary chestku a to je asi všechno. Pak natočím video, jak to otevírám, to asi už jsem říkal vlastně. A to je asi všechno. Takže čus, já se s váma loučím. Čau, čau.